Ve středu 5. dubna se v nově zrekonstruovaných prostorách kolínského kina 99 konala vernisáž amatérských dokumentárních fotografií Václava Šandy. Na fotografiích, které jsou tady vystavené, můžeme vidět labskou partii, potom můžeme vidět demolici obchodních tiskáren Kolín, výstavbu nového železničního mostu a výstavbu kolínského obchvatu. A za námi jsou fotografie běžců mimo dráhu z období od roku 1978 až do roku 2015. Výstava s názvem Fotografie 32 je darem k narozeninám od jeho ženy Ireny Šandové. Název této výstavy je odvozen od počtu jejich společně prožitých let. Na výstavě jsou k vidění i časozběrné fotografie, které sledují změny různých kolínských staveb. Autor navštěvoval daná místa dvakrát týdně, aby pořídil dostatek dokumentárních materiálů. Výstava Václava Šandy s názvem Fotografie 32 je k vidění v kolínském kině 99 až do konce dubna. Ondřej Hruška, Televize Kolín.